Tak když budu stručný, tak zejména díky Fortinovi, který nás podržel v důležitých momentech a obětovosti hráčů, jsme dnešní utkání zvládli. Jinak bych řekl, že Kladno mělo daleko víc ze hry, mělo daleko lepší pohyb a vytvářelo si šance a můžeme vděční, že Fortino nás dneska podržel a že se odvážíme dneska. Já si myslím, že o tom utkání rozhodlo ten úsek hry, kdy jsme tam dostali dva góly po našich chybách a pustili jsme vlastně Boleslav do vedení 3-1 a dneska jsme naše šance nevyužívali a skvělý gólman soupeře a hlavně když jsme dostali ještě šanci ke konci zápasu srovnat, tak tam jsme to nesehráli dobře, tu powerplay.